Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Red Dead Redemption 2. Dneska si zahrajeme další příběhovou misi, nebo quest, nebo úkol, nebo jak chcete. Naposledy, bohužel, se mi nějakým způsobem zvláštním nezaplo nahrávání, takže díl s přepadením banky hold k dispozici nebude. A já už to znovu načítat nebudu, protože opravdu nevím, kde ten poslední save se uložil a já rád bych to nějak nahrával úplně extra. Daleko znova. Takže, co tady dneska máme? Čeká tady na nás Mikach, Mike, prostě já mu budu říkat Mike, mě tyhle ty jejich jména prostě vůbec nejdou z pusy ven. A jinak teda, jestli slyšíte na mém hlase něco zvláštního, tak ano, mám rýmu, proto budu teď asi chvíli ve videích znít trochu nakřáple. Každopádně, ještě než začneme hrát, tak bych vás rád pozval všechny na naší facebookovou stránku, kde bude tenhle pátek probíhat soutěž. Respektive ona nebude probíhat na Facebooku, ale na Facebooku se dozvíte detaily kolem toho, jak a co se bude, nebo co bude v soutěži k dispozici a co budete moct vyhrát. A rozhodně vám to doporučuji, pokud chcete rozšířit svoji Steamovou knihovničku o nějaký titul, třeba který jste ještě nehráli. A teď už se pustíme rovnou do toho. Samozřejmě odkaz na naši facebookovou stránku najdete v odkazu v popisku pod videem, takže tam určitě mrkněte. A teď už se pustíme tady za Mikem a uvidíme, co pro nás bude mít. Tak co ty šílej, bastarde. Blessed are the peacemakers, for they shall be called... Hey Molly, where's Dutch? Well... However it goes. I'm not sure all that line of thought serves you and me very well. That's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence. No doubt. Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious? I guess. Gentlemen. Dutch, you tell him, fat man. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town. And things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger. Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things. Like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your minds? You're always telling us, Dutch. Do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Well, of course. It's probably a trap. But what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap. You shoot the lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's a chance you've gotta take. I killed Combe's brother a long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. What about me? This ain't the time for tigers, my friend. Fine. Mount up then, Morgan. Fine. Takže se chystá něco kolem O'Driscollů. Uvidíme, co přesně. Tady je můj koník. Bych zase nasedl úplně na cizího koně, nejspíš. Ha. Uvidíme, co to teda bude. You know, I've been fighting Combe for so long now, I can barely remember a time when it was different. And you're still fighting him now. Make no mistake of that. Here he goes.
Doubting Thomas. Is there any plan you ain't sour on? Well, maybe you're right. Just nervous. Let's not waste any more lives needlessly. I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say? We had Pinkertons coming after us? Because of Blackwater? And Leviticus Cornwall and his private army. Then, who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm? Can we really afford to be fighting on all these fronts? And O'Driscoll? There is wisdom in that. I hope so, gentlemen, but like I said, I'm nervous. Look, you ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into. You got that rifle, don't you? Yeah. Then me and Dutch walk right in to the lion's den. With you to cover us, hmm? Okay. Just keep calm, unless I give you a reason not to. Oh, we'll be fine. We got you. I will do my best. Oh, my dear and trusted friend, with you watching over me, I would walk into hell itself. As would I. OK, vypadá to, že chlap, kluci na nás hodně spolíhají. Men on the ridge. O'Driscoll's from the look of them. I don't like having eyes on us. We're close. You'll be the eyes soon enough. Maybe he's right, Dutch. Maybe I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big, caring too much. That's my problem. Caring too much? There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be. Micah might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation. Men created equal. Liberty and justice for all. That might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend? I don't know. Try. All I ask is you try. All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. All right. However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards. We'll be there, partner. Takže budeme muset asi hochy krejt naší odstřelovací puškou někde z vejšky. Takže se přesuneme. Přesuneme se na naší pozorovatelskou pozici. Pokud to přežijem teda. Tak. Společnost nám bude dělat tenhle okousaný pejsek, nebo co to bylo. Počkej, a já nemám ale asi tu pušku, ne? Na zádech. Nebo jo? Jo, asi jo. Tak, co pak tam děláte, hoši? Hello, Dutch. It's been a while. Sure. So, how's your gang doing? They still believing in you? Better world. Pure world. Hmm? How's that coming along? Just fine. How's that score you stole off us? Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a
charismatic leader. A lot of heat on us this time. Both of us. A whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? Oops. Hello, sugar. You ain't dead, is you? Not dead anyway. Okay. Vypadá, že jsme... Handing him over to the lords, I don't know. Pěkně v prdeli. Strange times. They killed Seamus. Fuck the whole... Já se můžu hejbat, jo? Okay. With this fella Colum's right, we can draw them all back. True. Where'd Colum and Patrick head off to? He's escaping, shoot him! Oh! Relax, I got him. Ow. Did I kill you? Oh, not yet. No, of course not. Not yet. But I will. Oh. Ještě ne? Kolik toho vydržíme? To vypadalo, že nás střelil brokovnicí, že jo? A někam nás vezou. To není dobrý tohle. To vůbec není dobrý. Finally. Put his weapons over there. To je Colm O'Driscoll. A co se stalo s Dutchem? Arthur Morgan. It's good to see you. Hello, Colm. How's the wound? I hardly feel it. You will. Septic. Ain't nice. Now, tell me. Fine gun like you. Why are you still running around with old Dutch? Could come ride with me and make real money. It ain't about the money, Colm. No, no. It's Dutch's famous car. You killed a whole bunch of my boys. Six-point cabin. I ain't got no clue what you're talking about. Oh, you lie, my friend. And I thought Dutch preached true. Let me go, Colm. And end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it, they get him. They forget about me. They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. But see, we lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear. So you only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He's gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law will be waiting for him. Oh, Arthur. Arthur. I missed you. Ah.
No, to jsem zvědavý, jak se z tohohle Arthur dostane. OK, budeme se muset trochu rozhoupat. Počkej, swing right, swing left. OK, to by bylo. To si tam nasypeš, jo, to ti pomůže, jo. Oh. Jo, trochu to zakápnem. Proč ne? Říkal, že maj, že nechce jít do Mexika, to mají v plánu zdrhnout do Mexika. Audrey Skoulové. Tady už se nedá nic sebrat asi, že jo? What's he still doing down there? It's one thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland. You better hurry it up. I don't want to be here when the law comes for that side of beef. Vole, když jsem mu to hodil na hlavu. V nás nikdo neslyšel. Ale vidíte tamhle na mapce tu malou zbraň? Já si myslím, že my budeme muset... je tady asi trochu vybít. On neměl? Počkat. Tenhle měl u sebe nějakou pistoli, ne? Moment. Tak. Sebrali jsme nějaký cigára. Já si myslím, že si nějaký dáme, protože to nám asi... ne, že by byla taková... chvíle na to zrovna, ale... Ono nám to trochu vylepší ten Dead Eye a ten by se nám mohl hodit. Jako když nemáme moc nábojů a potřebujeme trefovat hlavičky. A zároveň ale nesmíme dostat žádný hit, protože jsme... jsme lehce nakřápnutý. Měli druhýho. Oh shit. To nám někdo jde. Kolem té boudy. To je asi daleko, že jo, abych tam dohodil tím. Proč on míří takhle strašně bokem? God damn it, how hard is it to hold a prisoner? This was not the plan. Kur. Oh shit. Judge is going to find a dead soldier when he
Myslím, že... Au! Myslím, že to asi neklapne úplně. Protože... Au! Kam to míří? Co to? To jsme tak strašně rozbití. Umre. Fuf. A kolik jich ale přijede? Ty vole. Ty vole, to nemám šanci přežít. Ne, schovej se! Ty jsi... Pičus. No. Dobrý. Jasně. Já mám hrozně moc nábojů. Já potřebuji ty svý zbraně, tady někde jsou, ne? Kde jsou? Kruci, teď už nemám vůbec žádný náboje. Kde jsou ty mý zbraně? Tady. Tak ale fofrem. Fofrem, kámo! No tak. Ty vole, děláte si ze mě prdel. Zavři ty dveře. Ty vole. Ne! Přinesli mi aspoň nějaký náboje. Dík. Ne. Recover weapons? Oni byli tady venku. Holy moly. OK. Cítím se trochu bezpečnějc. A ještě by to chtělo trochu se vyhýlovat. A to by možná, to už by jako bylo asi v té bedně, že jo? OK. Nice. Ne, na starého Artyho si nepřijdete. Já si dám pár sušenek a jsem zase jako rybička. Takže moment. Ještě potřebuju staminku trochu obnovit. Co? Tak. A stejně jsem pořád rozbitej, ale... Kdo by nebyl, že jo? Asi jsme dostali slušnou nakládačku. Pak jsi měl, kamaráde. Jinak máme docela slušný bohos teď. Mohli bychom si vzít aspoň klobouk, že jo? OK. A moment, já mám... Koňa, tamhle je můj koňo. Pojď sem, chlape. Tak snad se nám podaří dojet na zpátek do toho našeho tábořiště. Wow. Vůbec nevím kudy jedu, a tý mapce to nevypadá úplně pěkně. Jsem kdo bych úplně... Bude to tady přebrodit? Kde to kruci prdil jsem? Oh. OK. Myslíte, že tohle by přeplaval ten kůň?
Nevím, jestli se mi to chce zkoušet. Ale možná... Možná jo, ale... Kousek se vrátíme. Rozhodně nepůjdeme teda horem přes ten most, ale zkusíme to fakt přeplavat dole. Protože nahoře číhají ty driskoulové. Tak, bylo by dobrý, kdyby našemu koni nedošla stamina, protože jinak se utopíme. Koníku, musíš to zvládnout. Já mu budu muset asi dát nějaký. On nás ještě unáší asi trochu prout. Já tomu koni budu muset něco dát. Wow. Wow, ono to nejde. Musíme to vzít takhle trobet? Jo, po tom proudu. No, tak to bylo úplně akorát. Iha. Tak, teď už by neměl být problém. Přesně tak, doveď nás domů. Uvidíme, jestli bude Dutch taky v táboře, anebo co se stalo, co nám k tomu řeknou pánové v Clemens Point. Dear boy, what? They got me. I got away. Yeah, you did. Miss Grimshaw, I need help. Reverend Swanson. He's gonna set the law on us. Oh, of course he was. I'm sorry, Arthur. It is a bit late for apologies. Swanson! Mr. Morgan, you're safe now. Oh, let's get him to bed. You are safe now, Arthur. I got you. You're safe now. That's pretty, Dutch. That's real pretty. Miss Grimshaw, will you sit with him a while? Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home. I thought I'd be burying you, Mr. Morgan. Well, not quite yet, River. Good. How you feeling? About the same as you. I'm sorry to hear that. Well, take care of yourself. You too. Uf.
Podíváme se, jak nám dopadla tato mise. Escape the Crimson without being spotted. Oh, to se nám nepovedlo. A free yourself and perform self-surgery within 1 minute. Oh. No, důležité je, že jsme přežili a zdrhli. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tenhle díl líbil, stejně jako ty ostatní a hlavně stejně jako naše hraní KCDčka, který najdete rozhodně u nás na kanále. Rozjeli jsme Kingdom Come teďko znova, hrajeme ho na hardcore obtížnost, takže na to přijďte taky určitě mrknout, pokud na nás nekoukáte nějak pravidelně. A to by bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že jste se dobře bavili. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec, můžete video sdílet, to nám úplně neskutečně pomůže a do příště se mějte všichni krásně, moc neblbněte a příště zase na viděnou.